A jsem tady zase s Paťou. Čau. Dneska budeme hrát Bravko, možná si otevřu nového Brawlera Moa a jestli dosáhnu 100 000 odběratelů, tak se odhalím, jak vypadá. A i Paťa, jestli bude chtít. Že? Možná. No, takže můžeme začít hrát. Můžeš přestat jíst ty brambůrky? Ne. Tady Paťa tady pořád jí ty brambůrky, to je hrozný. Však jsem si je přinesl. No a to neznamená, že budeš tady No a jíst. jsou moje. No a co? Ale jich málo, takže mi taky nes. Jo! Ty padáš hrozně. Jsem. Ty jsi z nějaký kanálu. Já jsem ti říkal, ať jdeš tam. Takže jak můžete vidět, tak jsme prohráli. Hmm. To je úplně hrozný. Já si dám jinýho Brawlera. Dáme si... Brambůr. Hej, hele Paťo. Už? Jo. Takže už jsme to tady vypli, tady měl Paťa, tady nějaký plán, že jsme tady něco dělali, něco úplně hroznýho. Že jo, Paťo? Mhm. Mystery and mystery. Tu. A Piper. Město nás čítá úplně rychle, hele. Nevím. To je dobrý. Ty nevíš proč? Jo, protože se mi to vrátí. Mhm. A když to hodíš dál, tak se ti dá ještě později. Že nám tady zdrhá. A já jdu pryč. Můžeš hrát? To já tebe jinak hodím. Aj. Kenji. Proč zase jsme prohráli? Protože já to neumím hrát, že? A protože já si neumím vzít jiného brawlera. Neumíš. Protože ty jsi jako úplnej blázen. Já jo. No, ty jo. Hej, a máš ten skin na toho? Na El Prima? Ten Nemám. SpongeBob. mám taky. Protože v mém klubu už tam jsou jenom 3 a já jsem první. Ne. Tak to je úplně špatný. Počkej, kde je ten? Jo, tady snad nemám. Asi ne? Jo, mám. To si beru já. To si beru já. Ne, já mám na něho ten Star Powerku, se kterou vidíš víc v tom keři. Ale já s ním to město taky s ním dobře hraju. No jo, ale nemáš tam to. No však to nevadí. Tak já si ji koupím. Jak vypadá. Musíš mít 9. power. Tak já si koupím nějakou. To je gadget. No a co, ty jste jak si ho vemu? Nemůžeš. Ne! Tak si beru tady tuhle. Tak.
Promiňte, že tady jíme ty bramburky. Protože prostě jíme, no. To jsou strašně dobrý. Ale tak ten tady, Paťan si tady koupil velký balení a ty bramburky byly skoro už vyjezený. Jako by je někdo vyjet. Hm? Asi si nějaký zaměstnanec asi si zobl trochu bramburek, jakože trochu víc. Hej, já dávám damage. Ne, a víš, že já taky dávám damage? No, nedáváš, ty dáváš akorát tak houby. Vidíš, potom vidíme takhle daleko do toho keře. Tady do nás úplně všichni. Ale že jo, to není fér, na nás úplně všichni tady chodí. Není, no, a oni to tak dělají. No a já umřu. No, já taky. Asi. No, ne, nemůžu. Rychle, rychle, rychle. To je hrozný. My ani nedostaneme žádný ten. Jako, Over. no. Já jenom ztrácím pohárky. Já bych to asi ukončil. Já taky, no. Dneska jsme teda nic nedostali, ale to nevadí, tak čau.